Jo, máme tady další videos a dneska si budeme nastartovat motokar, už jsem se na hadičku, tak je tam. Tady máme sice tuhle, no, ale ona jako na drží menší a na to větší, takže obtíží něco tady a už tady není, už je venku. Dneska si to zkusím startnout. Se nevydám motorové přetah ty. A to nevadí, já to zkusím prostě. Nevěřím, že to pojede. Jste se zhůráčil tuhle sebou. A přitáhli si všechny ty šrouby, co jdou a to dělá tadyhle. Mám pocit, že to dneska pojede a zkusíme, asi to ujede. Ale ono, jak to startuješ a že to točí, jak se jí točí kola. Nevadí, zkusíme to, tak jdeme na to. Tak, máme to, udělal jsem plyn, aby to jako fungovalo, aby to jako jen stál za pak, už by to fungovalo, ještě tam chci přidat ruční plyn, ale to bych musel mít, no nevím, to se pak když tak domyslí a teď si to ukážem. Jdem na to. Tak. Takže, takhle to funguje, jo. Teď jsem si vzal měděný drát, to je měkký, pružinka, jo. Takže teď ten nejníž, to mělo takhle klapat na volnoběh. Teď tady zatáhnu za páku, teď se nám to takhle zvedne, ještě pak se můžeš jako úplně totál, ale takhle to stačí, že jo, jako plný plyn. Takže tak, teď si natočíme start, už start a tam zkusíme to startnout a dáme první, kolik schválně pokusů to startne. Myslím tak na 2. Tak jo. Tak. Takže jdem si nastartovat do motokáru, že tady vytlačá a zkusíme to. První pokus. Já to se nezvám. Tak, já se tady udělám zkuskovitový vstup, jo. A pokud se s tím myslí, že to byla příčka, to ty něco zimánku, tak to můžeme, to chytne. Tak dáme první pokus. Takovou můžeš? Jo. tendenci
Tak, chytlo to. Já to mám takový hodně trápení, ale chytlo to. Máme dlouhou šanci, ale... To je víte. Máme dlouhou šanci. To je. Komu to bylo? Komu to bylo? Taky mám dělat sekačka někdy. Nebo motorka, jedno. Že vás taky kopne? Když volá to úplně nesáš. Pojď. To jde. Tam dej. Nic nehodí. Tak, víte, to jede. Prostě jede to. Jako ohřálo se to. I to ty vole vlastně neteče. Teda tady, ale to tady jsem to nedotáhl. Tak, já si to znamená ještě na startu. Já si tady to ještě zkusím s váma. A musím ještě nandat dřemen a asi to pojede. Tak jdeme na to jde. Jo, jdeme na to. Tak začni. Tak, on tady Lidl svítilnu. No, teď svítí. Já bych se vám ji pak někdy ukázal. Teď si to rozkládáme, jakože tam hodím ještě tenhle kryt, jako takhle. Tady to si zase nevidíte. No, možná trochu. Tady toho. A vidíme tam kryt. Musím to někam sem strčit. Takže já mám plánuji to strčit takhle sem. No, i to se nevidíte. A to zkusím se zasvětlit. Jsem takhle, vedle boudy. Jsem takhle to zkusím tady ten uhnu. Jsem takhle zkusím šoupnout. To je zítra, to chci s kámošem zkoušet. Ale to vám asi nemusím ani natáčet, protože jak to teď jelo, jsem to nenatočil vůbec, ale jak to jelo, tak to fakt jako mělo fišty. A fakt jak to teď jelo, tak to mělo jako fišty a jako spíš to jelo dozadu. Jako mi to ani nevadí, jako že to je tohle, to je to se dají přehodit kola, jelo by to vpředu, ale tam je zase problém, že má to hodně ta převodovka velkou sílu. A kdybych to položil na zem, tak by to prostě se rozjelo a mě to tady hodilo tyhle přes motokáru, já se někde dopad a začalo by to tady jezdit, začalo by to hrabat jako do budov, prostě chápeš, že prostě to má takový, to je motor výkon, převodovka výkon, všechno je to ohromný výkon, takže by tě to klidně dokázalo zabít. Takže a to musím zítra s kámošem nějak to, aby jsme vám natočili, jak už by to jako jelo. Zítra s kámošem nějak zprovoznili, tak jak už by to jelo. No a já to zatím sem hodím, připlachtuju to.
to tam. Je tam plachta, je to zadělaný. Beru svítilnu. A jdem do dílny ještě uklidit a asi vám už ani vám vlastně, víte, co si tam postavíme a už asi budete vědět, co nás bude čekat. Tak a je to, no, je to venku a už teď na to kašlu. Ale co? Tak to my si tady uklidíme tu dílnu, postavíme to, vidíte průběhu videa z toho a uklidíme dílnu, ukážeme si to, pak na závěr si něco řeknu. Tak jo. Poskládaný, asi každý ví, že to je koza na motor. Protože co? Protože tady je jeden rozkládaný, už umytej. Takže se bude skládat motor. No a takže si to řekneme.